Až se zítra probudíš, všechno bude jinak. The last time we lasted more than a bottle of wine without a fight. We were alright for a while. I don't wanna be with you, but I feel myself acting in ways that I shouldn't do. I keep talking and talking and talking until I go blue, and it's always about you. You know I don't like to deep, but I like to keep ahead of you. And it's always about you. It's only a matter of time before we like to unwind with all the people out there. No. Parádní práce, hráči Entropiq si to zasloužili v tom finálním herním dni, nám předvedli ty nejlepší hry. Co jsem si vzal za rok a půl v Entropiqu? Určitě strašnou spoustu zkušeností, jelikož než jsme šli do Entropiqu, tak jsem si myslel, že vím všechno a zjistil jsem, že vlastně jsem nevěděl ani polovinu z toho, jak by se měl profesionální hráč chovat. Za ten rok a půl jsem změnil vlastně úplně všechno, co se týče nějaký stravy nebo životního stylu. Snažil jsem se přizpůsobit každý malý procento, co se týče nějakého outgame performance, aby to co nejvíc zlepšilo ten in-game performance, což si myslím, že se mi povedlo. A tak no. Co mě čeká do budoucna? Upřímně vůbec netuším, jelikož si nikdy nedělám žádný zadní vrátka nebo plány B. Vždycky se snažím dát 100% do toho, co v tu chvíli dělám, což byl případ i tady Entropiqu a hraní. Je možný, že zůstanu u Entropiqu, co se týče nějaký jiný práce nebo nějaký pozice. Upřímně vůbec nevím. Uvidím, kam mě život zavede, ale jediné, co vím, že o mě ještě uslyšíte. Chtěl bych poděkovat všem fanouškům, co nás podporovali za dob Entropiqu a ještě před Entropiqem, byli jste super. Rádi jsme četli všechny zprávy, jak na streamech, v chatu, na sociálních sítích. Moc jsme si to užívali a vaše podpora nás hnala dopředu, takže za to děkuju. No, upřímně moc nejsem na tady ty dojemné chvilky, takže Tohle byl náš svět a já vám děkuju. Určitě se ještě uvidíme. Čo som si vzal za rok a pol v týme Entropiq? Vzal som si veľa skúseností, jak už gamingových, tak vlastne celkovo do života a budem ich teraz aplikovať, takže určite budete o tom ešte počuť a som hrozne rád za túto skúsenosť. Čo ma čaká do budúcna, to je veľmi dobrá otázka a v podstate to, že končím v Entropiqu ako hráč, tak pre mňa otvára veľa nových dverí do života a samozrejme Entropiq je pre mňa obrovská rodina, ktorej sa určite nevzdám a budem ďalej pokračovať ako v podstate zamestnanec, budeme riešiť nejaké nové projekty spoločné a teším sa na to maximálne. Chcem poďakovať hlavne organizácii za podmienky a za prostredie, ktoré nám vôbec poskytli. Verím tomu, že čoskoro vám to môžem vrátiť v rámci projektov a v rámci spolupráce. A chcem poďakovať hlavne fanúšikom, pretože bez fanúšikov by sme sa vlastne do Entropiqu ani nedostali. Alebo respektíve boli ste obrovskou súčasťou a pomáhali ste na tejto ceste. Aj keď sa nám nedarilo, tak ste s nami boli. Takže ja teraz budem s vami a dúfam, že spoločnými silami to budeme posúvať ďalej ten gaming. Co som si vzal za rok v Entropiqu? No, asi hodně zkušeností, jak do herního, tak do osobního života. Našel jsem si spoustu nových přátel, Entropiq beru jako svoji druhou rodinu a dali mi to do života hodně. Co mě čeká do budoucna? No, tak pro mě se toho za stolek nemění, v Entropiqu budu dál pokračovat jako hráč, takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. Tak chtěl bych poděkovat všem našim fanouškům za tu neuvěřitelnou podporu, co nám za tu dobu, co jsme v Entropiqu dávali. A taky bych chtěl hlavně poděkovat samotnému Entropiqu za tu neuvěřitelnou podporu a za to všechno, co pro nás dělali. Všechny nás to určitě neskutečně posunulo, jak jako hráče, tak i jako lidi a neskutečně si to vážíme. Co jsem si odnesl za rok a půl působení v Entropiqu? Odnesl jsem si zejména životní zkušenosti, pak také samozřejmě pohár mistrů České republiky za rok 2020 a MVP za toto mistrovství České republiky. Pak jsem si určitě odnesl hodně stresu, hodně, ale taky krásných zážitků a zkušeností ze světa e-sportu. Například, jak jsme byli na lance ve Finsku. A pak jsem si také odnesl, nebo jsem si vyzkoušel, jaké to je působit v nějaké profesionálnější organizaci, než jsem vlastně působil doposud. Co mě čeká v budoucnu, zatím není vůbec jasné. Asi se pokusím se dostat do nějakého zahraničního týmu, do nějaké top EU scény a pokračovat dál v mém osobním progresu. Na závěr bych chtěl poděkovat vám fanouškům, kteří se nás podporovali v této rok a půl dlouhé cestě, jak mě, tak moji spoluhráče, tak jako by organizace Entropiq. Děkujeme moc a všem vlastně, kteří chodí na mé streamy nebo nás podporovali na oficiálních streamech turnajů a všichni, kdo se na tom podílali, takže děkujeme moc. Rock with a rhythm, we rock, rock, rock.